Takže čau lidi, já vás tady vítám u dalšího videa ze série Minecraft mod Lord of the Rings. A máme tady prostě, první čeho si úplně všimnete je, že jsem obleknutý a že mám nový nástroje a že jsem úplně jinde. Nečítu, musel jsem mít prostě ještě, že mám ty porty, jak jsem vám to prostě vysvětloval, musel jsem mít odsad někam, kde jsem to byl naposledy, tady? Někde? Ne, vy jste to neviděli. V tom prvním díle jsem skončil tady, jo? Jenže pak jsem natáčel díl, kde jsem trošku expandoval, prostě jsem tady ten Innate White, jsem trošku takhle prolez, pak jsem šel sem, trošku jsem prolez Rohan. Jo, jenže co? Já mám tlačítko, kterým si zapínám jako OBS natáčení, že jo? A já když jsem to tlačítko zmáčknul jako ukončení nahrávání, tak jsem viděl, že se mi znova zaplo. Ne, není to reklama na zaplo, ale že se mi prostě nahrávání zaplo. A říkám, co? Tak to je nějaký divný. Tak jsem se podíval, jako do videí, ať se mi to tady nějak laguje, možná, že se to renderuje. A tak jsem se podíval do videí a všiml jsem si, že jsem fakt nenatáčel. Takže já jsem tam prolízal Gondor, pak jsem tam prolízal ještě nějakou věž těch rangerů, jsem našel tohle. A pak jsem byl v tom, pak tam byl prostě v té rohanský, těch Ranger of the North, prostě tam byla jejich taky věž a tam byl stojan, kde byla prostě helma a ty boty. A pak tam byly ještě kalhoty, jenže já jsem si ty kalhoty nevzal, protože tam byly prostě stojan s oblečením. A já jsem si ty kalhoty nevzal, protože prostě už mám kalhoty, Arnorian kalhoty. A pak tam byl ještě nějaký silver, zlato, tady jsem nazbíral nějaký jídlo, moc toho nemám, protože oni prostě dávají takhle po kouskách, tady mám nějaký blbosti ještě. Jo, potkal jsem orka, to už vám rovnou můžu říct, že jsem zabil orka, myslím, jo, Angmar -1, Dolgur -1, jinak všude mám 0, ale v Gondoru a Rohanu mám +1, což je docela dobrý. A když jsem se ptal, to jsou gondorští vojáci. Jo, Gondor Soldier, tak tady můžete vidět, jak úplně suprově vypadá. Čekám. I've seen. A tohle je nějaký divnej. Jo, to bude gondorský taky. Ne, to už je Rohan? Ne, Gondor, Leviman. Tak to... Ty krásu, tady jsou nějaké legie. A ten má úplně ultra kopí, nechceš mi ho dát? Ty já kdybych si mám brát Hammer, tam musí být silná. Ty Hammer jsou silní a tady je nějaký jejich náčelník. Tak jo, dneska se prostě podíváme, tady jsme v Gondoru, no. Prostě tady jsme lidi v Gondoru. To má nějaký... Fuj, co se mi kejká, doufám, že se nekejchat. Už nevím zase, co mluvím. Jinak, tady máme ptáčky a já jsem furt něco tam vysvětloval. Jo, když jsem se ptal různých lidí, co mám bejt, tak tam bylo prostě spor mezi Mordorem a trpaslíkama. Pak ještě bylo ještě Gondor jeden říkal. A já jsem si říkal, ty kráso, no. Tak abych pravdu řekl, odsaď sem se mi doopravdy nechce, přitom můžu sem se portnout, tady tam pěšky, jenže oni to jsou hory a tam chodit mezi horama, ono to není zase tak úplně jako příjemný, jo, a tam si taky dají nakoupit vojáky. Já chci něco, kde se dá prostě nakoupit svý vojáky, abych měl prostě svoji obranu. Protože to pak prostě je mega cool, když máte úplně prostě nějaký náčelník a nějaký gondorští ty za váma lezou. A jenom melou na ty frajere. A vy jenom, já vím. Jo. Welcome to Gondor, Melonia Kelpe. Takže jo. Teď natáčím, teď jsem to hrozně prodlužoval a měl bychom se pomalu rozmýšlet, kam půjdem.
Jako možná bych šel prozkoumat Rohan. Protože vy jste to neviděli. Teďka bych šel možná prozkoumat Rohan, že bych se pornul někam do středu. Protože vy jste to neviděli. Já jsem se před 8 minutami ještě portil. No tak neprozkoumáme Rohan, ale prozkoumáme Gondor. What? To je divný, já tam slyším úplně před mým barákem, jak kdyby tam někdo dělal. Prostě. Nechápete. No nic, teďka jdeme dál. Škoda, že se tady nemůžu portit a jdeme do Gondor Woodland, což není vůbec dobrý, takže jdeme na druhou stranu. Prozkoumáme trošku Gondor. To bude všechno z tohohle videa, protože prostě jsem vůl a před videem jsem si vyplácal teleport. Protože já jsem doufal, že se portnu sem a už tady budou nějaký mordorští vojáci, protože mám za to, že když už jste v tom Ithilienu, tak už tam jsou. A to jste docela daleko od jako celého Mordoru. Jinak Mordor je rozdělený na více částí, na Gorgoroth a Nurn, nebo já nevím. Tady mají vlastní moře. A abych pravdu řekl, tak fakt mě zajímá, co je tady, jo. Třeba se portnout sem. To musí být super, anebo sem, jo, ale prostě mám cíl se dostat na jeden z těch ostrovů. Prostě to je úplně mega cool tam být. Nevím, kolik natáčím, ale možná to bude trošku delší video. Možná pro vás líp. Pro mě mnohem taky líp, mě to vůbec nevadí. To jsou ty gondorští, ty, které jsme potkali, no. Hele, tady si můžeme vzít nějaký ty a máme žrádlo. Já neslyším zvuky? Tak. Aha. Jo, a ještě se předem omlouvám, že slyšíte klikání myši. Nevím, jak tomu zabránit, prostě vůbec nevím, jak tomu zabránit. To se prostě omlouvám, teď jsem měl nechutný lék a jdeme dál. Tam jsou ty gondorští, tak bychom se mohli vydat k nim. A teďka jakoby jdeme na východ, takže jdeme tam. Ne, V je západ teda, pardon, já se to furt pletu, já když vidím V, tak si říkám prostě západ, když tam vidím to S jako south, prostě tak si říkám sever, přitom to je jih. Prostě se omlouvám za to, že někdy prostě uslyšíte mezerník, ten dělá hrozný rámus a hlavně tu myš. Takhle prostě, teď ono je to fakt nechutný, ale omlouvám se za to. Prostě, a teďka budeme možná Gondor Woodlands, i když nebyly na mapě. Jo, já jsem se zapomněl samozřejmě najíst. Takže se tady trošku zastavíme, ale mohli bychom aspoň jít. Hele, tamhle něco je. Ať se regenerujeme. Tak, a co je tady? Jo. No, já nemám krumpáč, že? Jo, tady jsem si vykraftil. Prostě flint and steel, prostě zapalovač, abych mohl zapálit gondorskou věž. To si děláš srandu. Tak tohle se krách, že nám k ničemu. A tenhle ten link, což nevím na co je, tak mi to můžete napsat. Když tak, budu rád. A... Vod? Zapřemýšlel, vůbec nevím proč. A tady máme nějaký jezdce. Ne, to nejsou jezdce, já myslím, že... No, tohle je jezdec, prostě nějaký náčelník jejich. A my tady chrání prostě Gondor, své území. Ups, už jsem se že tam spadnu, protože tady mám nějaký nechutný lagy, protože se mi tam nechce generovat svět. To je divný, a tady můžete vidět, co jsem všechno prostě nageneroval.
Když si dám mapu, tak jsem tady moc nebyl, no. Vlastně byl jsem prostě kousek tady, ale já tam vždycky počkám a spíš se portím na to, protože ono to je fakt otrava a hrozná nuda. Prostě pokud tohle hrajete, tak víte, že to prostě, pokud to nemáte ještě objevený ten svět, že se nemůžete portit, tak je to hrozná otrava a fakt doporučuji se portit a pak tam být třeba chvilku ávka, zase pak portnout, jo, protože je to nuda, je to fakt nuda. Jako když to hrajete na multiáku třeba s někým, jo, tak to ještě pochopím, ale prostě ty kráso, no tak teďka to tady máme. Lidi, podívejte se na to a ano, a tady asi zakončíme, protože tady musíme odpudit všechny hnusný, který přijedou. Ano, tady to zakončuji. Tady to přesně zakončuji a já se s vámi loučím, doufám, že se vám toto video líbilo. V příštím díle bych se možná už to zatím tady všechno expandoval a mohli bychom se podívat do toho Ithilien, blíž k tomu Mordoru. A možná, jestli chcete, bychom mohli prozkoumat Rohan, když jste to teda neviděli. A možná bych šel i směrem Doru, abych byl Nir Haradu. Protože tady je taky Nir Harad, ne, to už je něco jiného. To už je desert a tady je... Tady ještě taky desert. A tam se nedá portnout. Fuck. Pardon. No to je jedno, já to tady ukončím. Tady odpudíme všechny hnusný orky a mordorskýš. Proč tam říkám to š? Mordorský skřety. Přesně tak. A orky, samozřejmě. Tak jo, já se s vámi loučím a ahoj.